tony. Zbývají ještě 2 měsíce, takže máme ještě dost času pozvat vás na několik výletů do podhoubí. Mezi lidi, kteří jsou tím benzínovým šílenstvím postiženi stejně jako ti nejslavnější mistři volantů či řidítek, ale ty nemilosrdné boje o mistrovské body a vavříny se jich tolik netýkají. Ani byste nevěřili, do kolika větví a větviček se vlastně rozrůstá ten sport obecně nazývaný motorismus. Tak třeba tady, na trati někdejší rychlostní zkoušky Barum Rally u Vizovic. Hned desítky příznivců automobilových soutěží si přijeli vyzkoušet své řidičské umění s rizikem, že v nich chytnou ty správné závodnické saze a jejich rodinné klenoty se ocitnou... Stalo se pěknou tradicí, že naše domácí automobilová sezona začíná v místech, kde snad každá vedlejší silnice či silnička už někdy byla rychlostní zkouškou. V okolí Vizovic to platí dvojnásob. Tady se postupně křížily tratě hned několika rally. A bývalá rychlostní zkouška Vizovice Loučka v posledních letech slouží k tomu, aby si své závodnické ambice alespoň jednou do roka mohli vyzkoušet i ti, kdo při opravdových rally obvykle stávají u trati a fandí svým hvězdám. Sdružení technických sportů a činností ve Vizovicích pro ně pořádá volný závod s názvem Ve stopě valašské zimy. Na svá slavná léta při Valašce si tady rok co rok může zavzpomínat i někdejší spolujezdec Jiřího Sedláře, Josef Častulík, tentokrát v těžké úloze tajemníka. O start je totiž ohromný zájem. Letos se prezentovalo celkem 121 posádek. Jen 18 z nich mělo ve startovní listině poznámku neamatéři, což znamená, že to byli jezdci se závodnickou licencí. Všichni ostatní dali v šanc svá úplně obyčejná rodinná autíčka a pořadatel po nich požadoval jen použití přilep. Závod byl vypsán jako automobilový slalom, takže na zvlášť exponovaných místech stavitelé trati připravili zpomalovací retardéry, které v případě porážení kuželů znamenaly i časovou penalizaci. Ale umravnit posádky nažhavené televizní podívanou na Dakar i Rally Monte Carlo se jim moc nedařilo. Martine tady? Asi nejhůře v tomto směru dopadli Aleš Hořčica, Martin Rutar a zejména jejich Audi. Ti si nadělali hodně škody. Silnice mezi Vizovicemi a Loučkou totiž byla jedovatě namrzlá a velice zrádná. Ale konec konců pořád je lepší přesvědčit se, co příliš rychlý nájezd do zatáčky dokáže tady na uzavřené trati, než někde v hustém provozu. Většina z těch posádek, které na ledě víceméně zoufale klouzaly, už skutečně uvěří, že kvalitní pneumatiky nejsou jen námětem pro reklamu světových gumárenských koncernů, ale za obtížnějších klimatických podmínek prostě a jednoduše rozhodují o tom, zda vaše auto zůstane autem nebo se změní v sáňky. Na Valašce to byla víceméně legrace, ale před křižovatkou plnou aut raději nedomýšlet. Thank you.
Aby se těch 120 účastníků vůbec dalo zvládnout, byla trať vybrána jako dva okruhy po 40 kilometrech se všemi běžnými soutěžními náležitostmi, tedy především časovými kontrolami. Samotné rychlostní, nebo snad přesněji řečeno měřené slalomové zkoušky, měly po 5 kilometrech. Kritický bod, tedy zpomalovací úsek, který zavedl soutěžící na pár desítek metrů mimo asfaltovou silnici do ledem pokryté šotoliny, byl také tradičně hustě obsazen diváky. Ke koloritu valašské zimy vždycky patřily ohníčky, na dohled od Vizovic nemůže chybět Slivovice, a tak se tu pro piloty skrývalo jedno speciální úskalí. Ti, kdo se zvlášť nažavenými diváky nechali vyprovokovat k agresivnímu pojetí své jízdy, pak obvykle slouží k pobavení PT publika. Ti nejlepší si však s nástrahami stopy valašské zimy poradili dobře. Na pátém místě skončili Řeháček a Řezníček s vozem Škoda Felicia. Ostatně Henrik Řeháček už má na soutěžích leco za sebou. Loni dvakrát bodoval ve třídě N2 v mistrovství republiky a v tomto kraji kultovní Barum Rally mu přinesla 57. místo. Čtvrtí dojeli do cíle Opočenský a Lacina s krasavcem jménem Lancia Delta. Jaroslav Kušela obvykle sedává ve svém Peugeotu 205 sám, protože patří ke špičkovým závodníkům na tratích automobilových slalomů. Tentokrát přibral na sedačku spolujezdkyně Alenu Dostálovou a obsadili třetí pozici. Další pečlivě hýčkanou Lanču Delta zavedli na zrádné náledí Svačina a Kovář. Až jsem se o ni trochu bál. Ale Marcel Svačina jel s citem, stejně jako jeho kolegové nastupních vítězů si nepřipsal žádnou penalizaci a o 7 vteřin porazil Ušelu. Byl tedy klasifikován jako druhý. Ostrý Ford Escort posádky Jan Štěpánek a Marek Omelka vypadal na favorita závodu už před startem. Pilot i spolujezdec také potenciál tohoto skutečně závodního auta využili a vyhráli s náskokem 11 vteřin, což je na dvě poměrně krátké rychlostní zkoušky výrazná převaha. Vylepšili tak bilanci jezdců se závodnickými licencemi, kteří jinak získali jen 3 místa v elitní desítce. Na Valašsku se prostě kluci rodí už se soutěžáckými buňkami v těle. A když už se tak chlapi od volantů sejdou, určitě přijde řeč na to, jaká bude ta nastávající sezóna, s jakými trumfy vyrukují jednotlivé stáje. Získá Chovanec peníze na Toyotu Corollu? Co Trojan Junior a jeho Ford Escort VRC? Pojede starý z Octavii Kit Car přece jenom domácí mistrovství? A slyšeli jste, že Jandík má vyrukovat s bombou jménem Honda Integra? No, ono se toho napovídá hodně. A důležité bude až to, co uvidíme na svatého Josefa, tedy 19. března pod Klatovskou věží při startu Rally Šumava. Nicméně, některé fámy se už mění ve skutečnost. Třeba ta o Gargulákovi, jeho novém voze Mitsubishi Charisma, nebo chcete-li Lancer Evo 5, a plánu proniknout do mistrovství světa.